Výhoda těchto nádorů je, že jsou výrazně citlivé k léčbě, a to jak k léčbě zářením, tak k léčbě chemoterapií. A dokonce patří mezi jedny z malých nádorů, který i v případě, že dojde ke generalizaci, nebo že se jedná, to znamená, že ten nádor je rozšířený mimo oblast toho primárního nálezu ve varleti, takže je dokážeme velice často vyléčit, což je velká výhoda ve srovnání s jinými nádory. Rovněž je možno v určitých přísně indikovaných stádiích pacienta pouze sledovat a není třeba žádná následná léčba. Tyto pacienty dlouhodobě sledujeme v podstatě doživotně. Další, co je potřeba vzhledem k věku pacientů, tak doporučujeme kryoprezervaci spermatu před další léčbou, protože nikdy nevíme, jestli nepoškodíme tu spermatogenezi zářením, nebo i ten pacient může mít nižší reprodukční schopnost, tak vždycky je lépe se s pacientem domluvit a nechat udělat kryoprezervaci spermatu, což je vlastně uchování spermatu pro další možnost reprodukce s odstupem po nějaké léčbě, i když to zase neznamená, že není pacient schopen přirozenou cestou fungovat v budoucnu. Záření u nádoru varlat se používá tedy více u těch seminomů v primární léčbě po záření, když jsou indikace, kdy se buď pacient jenom sleduje, nebo se podává jeden cyklus chemoterapie místo záření, a nebo potom, pokud je nádor pokročilejší, tak se používá záření jednoznačně a může být dokonce i v kombinaci s chemoterapií nebo následně po chemoterapii. Září se ve většině případů paraortální uzliny, což je v rozsahu, jsou uzliny podél aorty a dolní duté žíly v oblasti břicha v rozsahu od bránice po rozštěpení aorty po malou pánev, a někdy se přidávají uzliny i v malé pánvi, buď na jedné straně nebo na obou stranách. Dále se záření používá v případě, že onemocnění je pokročilejší a po operaci se zahájí léčba chemoterapii, ale zůstane nějaké reziduum nebo dojde k recidivě, což se může taky dít, tak potom se může záření používat. Opět máme šanci záření použít s velice dobrým, přímo dá se říct i vynikajícím efektem. Dávka záření při nádoru testes nebo varlat je relativně nízká. Je to vzhledem k tomu, že tyto nádory jsou k záření výrazně citlivé. Ve srovnání třeba s karcinomem prostaty, dám to jenom jako příklad, kde používáme dávku více než 75 grejů, tak v případě ozáření varlat se podle různých stádií pohybujeme v dávce nad 20 až 35, maximálně 40 grejů. Z toho je vidět, že opravdu ty nádory jsou citlivé. Druhá velká skupina, jak jsem říkal na začátku, jsou nonseminomy, to jsou nádory, které jsou většinou smíšené, takzvané, to znamená, že je tam více histologických typů těchto nádorů, a u těchto nádorů po operačním řešení se přistupuje k chemoterapii a radioterapie se nechává, dá se říct, do druhé linie, v případě, že tam zůstane nějaké reziduum, které není indikované k operačnímu řešení nebo k další chemoterapii, tak je možno je opět ozářit. V tomto případě ty dávky se pohybují kolem těch 35 grejů u těch nonseminomů. Vzhledem k tomu, k té cílené nebo té celkové dávce, kterou plánujeme, tak to záření neprobíhá nějak dlouho, dáváme většinou dávku 1,7-1,8 grejů na frakci. Z toho vyplývá, že se pohybujeme v počtu těch jednotlivých denních dávek 14 až 20, někdy o něco více frakcí. To znamená, že to záření probíhá 3 až 4 týdny v naprosté většině případů. Chodí se jednou denně na ozáření. Komplikace se zářením vzhledem k tomu, že se září přece jen přes tu dutinu břišní, kde jsou uložené kličky tenkého střeva, tak mohou být problémy. Pacient může mít nauzeu, pocit na zvracení. V zcela výjimečných případech může zvracet, ale tohoto se nemusí nikdo obávat, protože máme léky, které v naprosté většině případů nebo u všech pacientů dokážeme tyto nepříjemné pocity zcela eliminovat.
vzhledem k tomu, že mám relativně hodně pacientů, které jsem zářila a jsou to většinou mladí muži, tak v naprosté většině zvládají chodit při tomto záření i do práce, pokud se jsou schopni domluvit, že vlastně jednou denně musí přijít na ozáření.